Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu. Dneska jsem tady sama a mám tady Big City Tycoon a akorát jsem si tady jenom pořídila dvě věci, co byly za free, ostatní zatím ne. A lidi, my tady prodáváme limonádu. Tohle to vidíte vždycky v nějakém americkém filmu, když děti si chtějí něco vydělat, tak prodávají citronovou nějakou vodu a vždycky jsem se říkala, jakože co, proč bych to jako dělala, jako u nás by mě to asi v životě jako nenapadlo to vůbec jako zkusit a tak myslím si, že by se to asi jako neuchytilo. Ale jestli s tím máte nějaké zkušenosti, tak mi to zkuste napsat do komentářů. No, jinak co zatím tady koukám, já si budu teda asi očividně stavit zatím jakoby svůj jakože baráček nebo tak a nějak se posouvat dál. Zatím to vypadá velmi zajímavě, zatím to nemůžu nějak... Škoda, že ten barák mám skoro vždy stejný. To je taková možná jedna nevýhoda. Ale očividně my teda vyděláváme na tom, že tady prodáváme teda citrony a musíme si teda nějak postavit jakoby svůj vysněný barák, který vlastně přes kopírák jak pro ty ostatní. Zatím to vypadá hezky, vypadá to, že máme asi jedno podlaží, jestli se nepletu, očividně jo, a máme jednu místnost, jo, tak víc místností, pardon. Tady máme asi svoji krásnou ložničku, takový hezký pokojíček, tady se asi tím moc zabývat nebudu, rychle všechno skoupíme, vypadá to teda moc hezky, bude to fungovat, houby, ono to fakt funguje, hustý. A že, i tohle to funguje. Já bych se určitě chtěla podívat nějak úplně jakože dál, protože tady asi jako nic moc nestojí za řeč, prostě vybavujem nějak svůj bejvák. Takže tak, tohle rychle dokoupíme. Tady bychom jako měli mít asi jako zahrádku budoucí. Joha, garáž, ok. Tak to asi jako zatím nemáme, no. V baráku jsem měli mít teda všechno asi pokoupený a je fajn, že to stojí všechno málo, to se jen tak nevidí, že jo, ale věřím tomu, že se to za chvíli změní, ale jinak takhle to vypadá velmi kouzelně, tady bych si měla představit nějakou takovou tu houpací, ne že sedačku, ale jakože dřevěnou, sakra, houpačku, prostě jako třeba, když si dáte snídení a tam budete koukat. No, to bych spíš si představovala jakoby směrem do zahrady, ale i na silnici jsem to už viděla. Jakože fakt. Už tady skoro všechno skoupím. Něco se mi tady udělá. Pizza shop. Ne, ještě nic kupovat, nebo nikam se teleportovat nebudem. Nejradši bych to chtěla tady dostavit a pak se teda zkusíme někam teleportnout, ale řekla bych, že možná už tam chybí jenom tahle věc. Ne, tak ještě, jo, pískoviště dokonce tady máme. Takže my máme baráček pro jednu osobu a máme tady pískoviště. Asi očividně mám ráda hodně písek a pískoviště a hračky z písku. To už jsem mega dlouho nevydělala. Dokonce i houpačku tady mám. Vypadá to velmi kouzelně. Náš bývák bychom asi jako teoreticky měli. Tak nemáme. Tak ještě koupím tohleto a teda zkusím se někam teda teleportnout. Pizza shop. Teda teleportla jsem se sem a budu tady stavět očividně svoji pizzerku. Ne, že bych asi já, kdybych vlastnila pizzerku, tak bych ji velice často užírala a vlastně bych ji měla doma skoro každý den. Jinak během toho, než se mi tady jakoby nastřádají nějaký penízky nebo tak, tak se tady jdem trošku projít. Koukám, že tady máme nějaký motel, máme tady benzínku, policii dokonce, ježišmarja, tady máme business center, dokonce jeřáby tady máme, tady máme nějaký ten mrakodrap, ani nevím, jakým směrem bydlím. Ale řekla bych, že to bude úplně opačným směrem, protože mi přišlo, že tohle bylo celkem blízko, kde se bydlela. Očividně pizzerek je tady fakt hodně a trošku tady máme určitě i nějakou konkurenci, bych řekla. Zatím teda postavíme nějakou základnu pici, nebo jako stavby, ale nebude to asi žádná sláva a řekla bych, že všude to bude vypadat úplně stejně. Teďka jsem bez vás koupala už teda ten pult, kde se asi jako generuje ta pizza, vlastně kde vyděláváme. Tady mi očividně chodí pizza, já nevím, jako asi zneviditelný nějaký pece, jo, tak, no nevadí. Trošku si můžeme asi, bych řekla, že improvizovat.
a snít. Zatím to vypadá velmi, velmi cool. Velmi cool, řekla bych, že ketchup. Tohle vypadá jak hořčice a tohle nějaký salát. No, no, nevím, radši nad tím nebudu polemizovat. Vypadá to zatím velmi kouzelně. Ježišmarja, tady někdo i zastavil policejním autem, řekla bych, že tady Eliška. Teďka už, jakoby, i když mám už, dá se říct, že jakoby druhou věc, k čemu můžeme jakoby vydělávat, tak už to jde trošku hůř, že jo, můžeme si všimnout, že už tady celkem nebyl, ne že by to byly nějaký velký částky, ale už to celkem stojí dost spíše, trvá, než na to vůbec nějak našetříme. No, zase by to mělo trošku být v cajku ty peníze, že by mi mohli trošku déle vydržet a řekla bych, že spíš ne. Řekla bych, že spíš ne, ale už to vypadá teda hezky. Jo, a my tady máme takovouhle jakoby pec, že jo. Já si vždycky představím na ty pici, prostě taky ty klasický velký pece. Mně se to strašně líbí, když přijdete do nějaký pizzerky a máte tam přesně tuhle tu kamennou, vypadá to strašně kouzelně hned to místo, že prostě dělá to úplně jinou atmosféru. Já bych to možná tady dokoupila tady venku. Ať třeba, já nevím, asi to žádný moc význam nemá, ale třeba taky jo. Jinak třeba nikdy jsem neměla ráda, když na šestí u nás se to moc nedělá, jo. Ale když máte jakoby tyhle ty sedací místa přímo hned, jakoby dá se říct, že na chodníku, v těchto těch místech a hned vedle vás chodí lidi, to úplně nesnáším, když někdy je. U nás to je teda zakázaný, ale povětšinu v Praze to vidíte i tak v centru. Chápu, že jako nikam jinam sezení ven nemůžou dát, ale je to dost otravný, že tam pomalu nemůžete ani projít. No, co se dá dělat? Já si asi pořídím okna, ty by byly celkem fakt důležitý. Už je máme, takže super. Já budu muset znova šetřit, to je hrozný. To je fakt bídný. A zatím bych řekla, že good. Řekla bych, že to je taková ta pizzerka z minulého století. Ne u nás, protože se u nás tyhle ty boxíky nedělaly, ale i tak to vypadá velmi kouzelně, sice až na mě moc červeno-bílý, ale tak dobrý, zvládnu to. Zase krásných 5000, oh můj bože, vydrží to? Ne, řekla bych, že koupíme dvě věci. Ale máme tady už dvě pici, takže teda pici, dva boxy, kde se dělají pici jako pece, chápeme se. Tím pádem by to mohlo vydělávat o trošku víc. Ne, že by to byla nějaká sláva ani rychlost, bleskem, ale no, v rámci možností to jde. Jo, jinak koukám, už tady mám více druhů pici. Tady je klasika, nevím, asi salámová, tady nějaká masová, zeleninová, nevím, co to je, jo, ale vypadá to fajn divně. Ježiši Maria, já jsem tady asi ani teďka chvíli usnula, ne, jsem na mobilu. Tvořím tady jeden příspěvek, ale no nic, já jsem, abyste pochopili, jo. Mám 20 tisíc a jdu to konečně zkoupit. Fakt jsem úplně teďka úplně se zabrala do toho telefonu, že jsem úplně zapomněla, že vůbec něco točím. Asi to neznáte, ale to je jedno. Aspoň mám prachy, což je jako fajn. Oho, vypadá to, ježiš, tak to teďka mnohem vypadá mnohem, mnohem lépe. Jo, my dokonce máme i druhý patro. No, nejdřív bych asi zkoupila tyhle ty tady jako venku, jestli mám teda všechno. Vypadá to, že jo, takže se jdem pustit do druhého patra, ale už teďka to vypadá velmi kouzelně. Musím říct, že tenhle ten obrázek je takový jednoduchý, ale zároveň strašně fascinující. No nic. Řekla bych, že jsme tak v polovině, což je jako dobrý a tady bude mít asi jako druhý patro, nebo jak to mám říct, jo, tady se to tak trochu jako baglo, koukám na to. Teďka pokud slyšíte nějaký vrčení, tak mě vrčí ze spaní. To se celkem rýmovalo. Teďka mě strašně láká, co bude tady dole, teda nahoře, dole, bože. Tak tohle znělo fakt divně, sakra, a úplně mě tady deprimuje, jak se tohle tady úplně totálně seklo. Ale počkám si na těch 7 ještě tisíc, já bych to chtěla tohleto dostavit, protože nebudu, že nikde, jakoby, jak to říct, jak kdybyste chtěli něco začít stavět někde, kdekoliv a prostě necháte to a už se k tomu nevrátíte, tak taková fakt nechci být, takže to chci hezky dostavit. Sice těch 7 tisíc prostě trvá trošku déle, co se dá dělat a rychlejš to bohužel nepůjde. Bohužel to nepůjde.
krása, 7000 už mám. Jdu to koupit. A tady bude jo jasný, tady je další prostor, kde se něco vydělává, co to je? To vypadá jak nějaký talíře, kam se bude dávat pizza, nebo aspoň tak vypadá. Vře pizza tohle není, že to je moc hnědý a je divný, jak se to tady do sebe vždycky bagne, protože to skříží tu cestu. Ale řekla bych, nebo vypadá to tak, jak kdyby to byly prostě nějaký talíře nebo prostě něco. Jasný, čušte na to, ono tam je jako těsto a váleček, ale na tom plátnu mi to moc, nebo na tom něčím, něco tácu, moc nevypadá, no nevadí, nebudu to radši zkoumat. Oh, tady jako kupuju takhle, jakože, nebo koupila jsem nějaký mrazák. Vypadá taky velmi dobře. A další krabice, ok. Je zajímavý, že vlastně v podstatě, když se to tak vezme, tak sem nahoru do té výrobny mrazáku vlastně sem dojde úplně kdokoliv vlastně ze zákazníků, že se sem můžete dostat úplně jednoduše. No to si myslím, že asi jako není dobře, ale tak radši to nebudeme rozebírat. Kdybyste chtěli někdy něco stavět nebo si něco otevřít, tak tohle nedělejte, jo? To je špatně. Když se tady normálně koukám sem doprava, jakoby do té tabulky, který tady jsou lidi a zároveň jaký mají jakože prachy nebo tak, tak jako klobouk dolů, ty lidi tady musí fakt u toho sedět hodně, hodně dlouho. Že myslím si, že to nemáte, no i když možná během celého jednoho dne, kdybyste to fakt jeli od rána až do večera, tak možná byste to měli. Oh, já vyrábím už tu pizzu, dobrý, ale stojí to fakt hodně. A to se mi nechce tady jako moc tolik dlouho čekat, ale asi budu muset. Dám si pauzu, teďka když chvilku bruhu na tom mobilu, tak mi to rychle uteče. Řekla bych, že se mi vyplatilo tady čekat, protože 17,5 tisíce mám. A už teda vyrábím celý pici, který vlastně dole mi chodí jenom vlastně ty trojúhelníky, tak nebo jedny osminky, tak tady už dělám krásný velký pici. Oho, můj bože. Že bych to měla? Vypadá to, že jo? Takže čekání se vyplatilo, lidi. Sice bak tam je furt stejný, jo? Světla. Radši rozsvítím, že ho na to vidějí. Jo, já to nemám ještě celý. Kde mi co chybí? Protože bych to celkem chtěla rád. Tady mi to ještě chybí. Super. Area complete, takže to mám, krása. Rovnou se mi teda otevřelo studio apartment. Jaký suburb house. Můj bože. No, řekla bych, že tohle to bude ještě takový hardcore, že fakt budete muset za prvý hodně šetřit a bude to fakt zase obří. Navíc tady jsem fakt čekala dlouho. Nekecám, věřím tomu, že to video bude mít tak okolo 12 minut. Já to tady točím půl hodiny jsem tady čekala, takže půl času, co točím, tak tady jenom čekám. Ale teda vypadá to velmi kouzelně, asi kdyby byla taková pizzerka někde tady poblíž, tak bych si tam možná zašla. Nevím proč, jako tohle ten styl je hezký a takový, řekla bych, že pro nás zajímavý, asi tak. No nic, já doufám, že se vám to líbilo, zahrajte si to, protože řekla bych, že to je takový to zabití času, když se nudíte. Určitě, vyplatí se to, takže asi tak. Mějte se krásně a my se třeba uvidíme v pokračování, takže čus.